běháte a máte zatuhlý stehna? Bolí vás někdy zde v oblasti nártu? Potřebujete si po běhání pořádně uvolnit zadní stranu stehen a lítka? Jsem Pavla Modrá a mám pro vás 9 komplexních cviků, díky kterým předejdete běžeckým zraněním, tím zlepšíte svoji běžeckou techniku a výkon a hlavně uvolníte svoje zatuhlý svaly. Pojďme na to! Než se začneme protahovat, musíte mít zahřátý svaly. Jak si je v rychlosti zahřát? Běžím na místě, dřep s výskokem, jdu dolů, běžím na místě, koleno, loket. Vyberte si. Tak, první cvik je na tříslo, kleknu si, nohu si položím tak, aby chodidlo bylo pořád položený na zemi, ruce si dám před sebe, nadechnu se a s výdechem si dosedám na patu nebo kam vás to pustí. Furt si hlídám tohleto propnutý, cítím zde takovýhle tak. Jdu zase dopředu, nadechnu se, s výdechem jdu dopředu, nádech, výdech, nádech, výdech. V druhém cviku si protáhneme celou vnější stranu stehna. Můžete to cítit zde na kyčli nebo zde na vnější straně kolen. Tak, ruce si dám před sebe, propnu nohu v obě dvě, druhou nohu si takhle úplně propnu, nadechnu se a s výdechem se snažím celou pánev pokládat takhle k zemi. Je to hnusný, bolí to, je to nepříjemný, ale je to účinný. V dalším cviku si protáhneme lítko, zadní stranu stehen a napínač stehenní povázky. Vemte si expander, dejte si ho do prostředka chodidla, chytnu si ho z jedné strany, nadechnu se s výdechem, propnu nohu v koleni a pomalu dávám takhle nohu do strany. Vydržím si v tom, je to hnusný, táhne mě tohle to celý, tohle. Zase vrátím, pokrčím, můžu poklepat nohu, nádech. S výdechem jdu znova, jo? Touhletou rukou si strkáte do toho kolena, díky tomu víc ucítíte právě tady tah zde. Proto si to protahujeme a cítíme to i zde. Pokrčím a jedeme znova. Nádech, výdech. Výdech. V tomhle cviku si protáhneme celý stehno. Klekněte si, jak teďka klečím já. Tak, nadechnu se a s výdechem teďka přesunu tu pánev co nejvíc dopředu. V tu chvíli už zde můžete cítit ten tah. Až s výdechem se ještě malinko zakloním. Vydržím si, prodýchávám, cítíte celý stehno. Zase se lehce vrátím. Nadechnu se, přesunu, zakloním. Vydechuju, snažím se v tom uvolnit, jo? Nebuďte zatnutý, já vím, že to bolí, je to nepříjemný, vracím zpátky. A ještě jednou nádech. Výdech, jo? Když se jí takhle dám ruce nad hlavu, je to mírně těžší a povolím. Tento cvik si můžete stížit i tím, že si nohu opřete o bednu, o zeď, o cokoliv. A stejný princip, nadechnu se, s výdechem protlačuju pánev dopředu, mírně se zakloním. V tu chvíli ještě víc ucítíte tah celým v stehnu. A zase jdu zpátky. Nádech, s výdechem přesunu pánev, mírně se zakloním, vydržím si v tom, povolím. A ještě jednou nádech, přesunu, cítím tah, jdu mírně do záklonu, vydechuju. A povolím. V dalším cviku si protáhneme přední holenní sval. Někdy se stává, že vás právě bolí koleno zde z této vnější strany nebo zde v oblasti nártu. A je to přesně kvůli tomu, že vám ten přední holenní sval tlačí na tady tyhle ty dvě oblasti. Takže jak si to protáhnout? Buď to první varianta v sedě, sednu si, vytočím si takhle nohu, nadechnu se a s výdechem se snažím co nejvíc jakoby tlačit tu nohu k té podložce. Vydržím si v tom a v tu chvíli, kdy já zatlačím, tak cítíte zde takovej tlak. Vyklepnu, prokroužím, zase se nadechnu, s výdechem pokládám to koleno co nejvíc k zemi. Prokroužím. Nebo se to dá dělat ve stoje, když si stoupnu, zase si vytočím nohu stejným způsobem, propnu nohu v koleni,
vytáhnu se nahoru a s výdechem ještě víc jako zatlačím asi na ten nád. Tohle je intenzivnější a mnohem víc to bolí. Zase stejný princip, prokroužím, vyklepnu, jdu znovu, nádech, výdech. Jo? Když ztrácíte balanc, můžete se něčeho chytit a povolíme. V dalším cviku si protáhneme opět celou tuhletu linii. Takže stoupnu si, vytočím si chodidlo úplně na vnější stranu chodidla, nadechnu se a s výdechem, jako bych chtěla takhle ten bok hodit do strany a vydržet si v tom. Tu chvíli ucítím tuhle celou jakoby linii, jo? Zase je to nepříjemný, bolí to, můžete cítit tah zde víc nebo zde. Zase prokroužím, vyklepnu celou nohu a opakuju znovu, jo, nádech s výdechem, co nejvíce se takhle zapustím. Takovej tip, když si pod to chodidlo dáte třeba ručník, tak to nebude tak strašně bolestivý a nepříjemný, jo. A ještě jednu nádech, výdech a naposledy nádech, výdech. A povolím. V tomhle cviku si protáhneme stehno, zadní stranu stehen a můžete cítit i lítko. Klekněte si, jak klečím teďka já. Klidně se opřete o něco, kdybyste ztráceli balanc. Nadechněte se a s výdechem pojďte takhle co nejvíc pánví jakoby dopředu. Klidně si tou rukou takhle strkejte do té kyčle, ale chodidlo musí být pořád na té podložce. Tak, vrátím se zpátky, opřu se o patu, nadechnu se a s rovnýma zádama se skláním k tělu. Zase vydržím si, když se ještě víc takhle zatáhnu za ten palec, ucítím v tu chvíli mnohem větší tah na to lítko. Tak, zase se narovnám, pokrčím nohu v koleni, jdu pánví dopředu, lehce si můžu takhle strčit do toho kolene, vydržím v tu chvíli, cítím zde intenzivní tah. Zase se vrátím zpátky, položím, nadechnu, jdu dopředu, jo? Klidně se tady takhle chytněte, nebo tady tohodle toho. Vydržím si paleček a dáme ještě jednou nádech, s výdechem jdu dopředu. Vracím, přitáhnu. Naposled. V tomhle cviku si protáhneme kyčle. Sedněte si na zem, tady je 90 stupňů. Vytáhnu se co nejvíc nahoru a teď se snažíte o tady tenhle ten pohyb. Pánev tlačím dopředu, přehoupnu kolena, jo, jdu lehce takhle jakoby dopředu. Když vám to nejde, tak si můžete pomoct takhle rukou zezadu. Nejtěžší je vlastně tady tenhle ten pohyb, když se začnete bortit takhle dozadu, tady ztrácíte balanc. Jdu dopředu. Kdo naopak zvládne, tak si může ještě přidat pohyb takhle dopředu, že stane. Hop. Hop. V tomhle cviku si protáhneme hlavně zadek, takže klekněte si, pokrčte si lokty, nadechnu se, s výdechem hodím takhle nád, posouvám se do strany, vydržím si v tom, v tu chvíli cítím zde intenzivní tah, přehodím, zůstanu, vydechnu, a ještě hop. A dosednu. Hop. Hop. V tomhle cviku si protáhneme třísla a záda. Dejte si kolena od sebe,
Ruce si dejte před sebe. Tak a první, jo, já se nadechnu a s výdechem si dosednu takhle na paty, chvíli si v tom vydržím, jdu dopředu a ještě co nejvíc pánev tlačím takhle dopředu, jo. V tu chvíli si teďka protáhne záda, hlavou se můžu koukat i mírně do stropu. Zase dosednu klidně na paty, úplně si tam můžu takhle chvíle lehnout. Teď cítím hodně třísla, prodýchám, jdu dopředu, zakloním. Naposled. Dopředu. Nádech. V tomhle cviku si protáhneme záda. Může vám tam i hezky prokřupat. Tak, lehněte si, chytněte si takhle vnější stranu stehna. Druhou rukou si chytněte špičku, jestli to zvládnete. Nadechněte se a s výdechem se snažte co nejvíc vlastně lopatkou a zádama takhle přiblížit k zemi. Jo? V tu chvíli, kdy to uděláte, tak právě cítíte celý záda. Můžete cítit tříslo, stehno týhletý nohy. Jo? Je to takový komplexní cvik. Vy máte tendenci jít tím tělem takhle dopředu. Tlačte to tělo co nejvíc dozadu. Jo? Prodýchávám, zůstávám si v té pozici. Klidně si ten palec takhle chytnu. Nadechnu, s výdechem jdu znova. Čím více budete protahovat, tím lépe. Svoje dotazy a zkušenosti mi pište do komentáře a já se na vás budu těšit v dalším videu.